Ahoj, jsem Anky a vítám se s další Robloxy tady s Vandou. Šus. Dneska je Venda červený a já modrá, ne, dělám si zenadu. Dneska tady máme color block obi a vlastně musíme se barvit do té barvy, na kterou chceme jít. Takže Venda jde po červený, ale já můžu jít i po zelený. Jo, přesně tak, to je hustý. Cool, protože každý vlastně může jít kdekoliv, jakkoliv, jak se mu zlíbí. Takže vlastně jenom si dávat pozor na to, jakou máte barvu na sobě. Přesně, ale to je cool, že prostě někdo něco takového vytvořil. Já už jsem to i rovnou vyzkoušel, že jsem si nedal žádnou barvu, nebo dal jsem si jinou. A zabilo mě to fakt, že jo, tyjo. Jakože fakt, že jo, mě to zabilo. Jaká je tady tohle? Nikdy nevíš, že třeba by ti to nezabilo. Já jsem si třeba... že tady už to musí být prostě vymakaný, že už jo. A máme tady červený velký koule. No, takže budu se snažit dávat pozor na to, jakou barvu máme na sobě. Což, jak teďka máme dát bílou? Já mám červenou. No já taky, ale šedivou. Jo, to je jasný, po šedivý můžeme jít jakoukoliv barvou, ok, tak to je zase jo. Fajn. A uděláme tady rychle chůzi. Dobré. Na první cool. Pokus, myslím si, že nám to, Vendo, dělat problém až takový nebude, i když jako vidíte sami, že Vendovi už to dělá problém teď. Proč mi to spavnulo tady? Nevím, ale máš celkem výhodu a jenom nesmí nás to zmást, že prostě musíme si dát tu jinou barvu, je to cool určitě, takže myslím si, že stojí za to si to zahrát, takže si to lidi zahrajte, protože je to fakt cool. Kuzovka, Ježiš, jiná barva! To se mění! Se mění ho! Počkej, jak máš udělat sakra fialovou? Tak to možná bylo jako jakákoliv barva. Podle mě. Možná, jo. Modrej donut. Modrej donut, ten by byl cool. Třeba borůvkové. Růžová. Já jsem to propad, sorry. Počkej, jak jsi propad? No já jsem tam nedoskočil. Jo, tak to už je trošku jiná věc. Červená, dobré, to. Jej, dobrý. A máme tady dobrý. Dokonce i nějakou jako lehkou matiku z barvy, což je jako taky cool. A vlastně podle toho musíme dávat barvu, což je fakt cool. Lidi, pokud budete dělat nějaký oby někdo, tak zkuste tam zařadit tohleto jakože i s těma barvama. Teda jako pokud že... na to přijdete, protože je to fakt cool. Kdyby to šlo udělat, že můžete někde v nějakém obíčku měnit barvu a prostě dělat něco takového podobně, tak by to bylo super. Bogo, to by byl majstrstych. Prostě Venmaky barevné oby. To by bylo top. To je divný název, ale jako jo, bylo by to, počkej, jako my jsme mohli celou dobu se toho dotknout. Nevadí. A my tady bludiště. Jo, tady můžeš mít prý jakoukoliv barvu, tak já budu žlutý. Já budu zelená. Pak jí zývá. Nicméně tady toto, tato stage si dá vohcat. Jo, dá se to dát smrát. Nahoru. A Venda šel už od začátku už blbě. Ne, já jdu za tebou furt. Vždyť si žel rovně, myslím. Okay, ne. No. Jinak, minule, když jsme měli videjko, teďka upřímně nevím, co jsme točili, tak jsem tam zívala a líbilo se mi, že jste v chatu opět psali, že jste zívali se mnou. Ježiš, on to myslí. A to. Jinak koukám, že tady můžete mít i free skip, jeden tam mám. Což jako využívat ho určitě nebudu, ale i to je dobrý, ale myslím si, že tady není zatím něco, co byste jako nemohli zvládnout, přeskočit nebo cokoliv něco jiného, je tam měla být zelená. Zlatý banán je hustý. Zlatý. No, to je žlutý. To zmáčkneme svým kupkem. Svým hrudníkem. Ano. Jsme to zmáčkli svýma kozama, pardon, ale bylo to tak. Ty jsi to, ne, dobře, tak nic, já jsem to nestihnul, ty jsi to udělal, kozava, já jsem to udělal pupkem. Pupkem, ne, počkej, ty vogo, ty to tady musíš přeskočit jako ve vzduchu, nebo dobrý, jako dá se to, jo, jenom prostě si musíte připravit tu myš na tu danou barvu, ale cool, tohle bude horší. Já tam ještě furt nejsem, Ježíš Maria, to furt nepřeskočím, to ne? Ne, tohle můžete projít, dobrý, fuj, já jsem se už bála, že fakt musíte brát zase ty barvy, Vendo, seš pomalej. No, ta stage mě nějak zarazila. Nějak tě zarazila, a tak přitom to nebylo tak těžký, bych řekla. Ne, to ne, jenom jsem to nějak tady nedával, nevím proč. Teďka tady máme opět takovýhle ty červený bariéry, zelený.
a už žádný. Počkej, jako fakt, ne, ježiš, tady holka to přímo mění na každý z té lokaci, aby to půjdeš normálně projít, aha, dobrý, no. Jo, ten takovej, ten trichtýř, nebo co to je takový, to, jak přesně, se to tam... Přesně, no. Holka já to tam měnila, jsem se taky toho trošku bála. Jo, holka to tam měnila na každém bloku a já po ježišmarja, šel jsem. Hej, a teďka, když se takhle jsme tady, tohle to by bylo klasický, že jo, laser, do čeho se prostě nesmíte dotknout čehokoliv prostě, a teďka vy změníte barvu a jde to je tak boží. Líbí se ti to, jo? Jo, líbí se mi to, Cuba. Dobrý, tak to máme tady, tady mám tuhle tu barvu. No ale myslím si, že jako, co jsme asi už všechno jako vyzkoušeli, co tady jde, jako dobře, teďka je to taky něco novýho, ale jakože už se asi nedá nic tady vymyslet novýho, že prostě už jenom skáčete vždycky podle té barvy. Stihla jsem to se přeměnit podle té barvy, takže vlastně už nás asi nic nepřekvapí takhle. Je to možný, anebo taky ne? No... Já nevím, tak jako furt skáčem na ty barvy, je to cool, ale jakože celý obíčko stole, nevím jak je to dlouhý, to musí se nechat, nevím jak je to dlouhý. Tak se podívej, to vidíš dálce, ne? Tady zase můžeme běžet jakoukoliv, jo, počkej, tak já se zastavím a kouknu. Kdeže je konec? Já právě nevím. Já nevím. Aspoň tě můžu dohnat. Konec, takže asi takhle, ale tím pádem za chvíli už budeme na konci. Asi jako jo. Za chvíli, no za chvíli jo, ještě je to nějaký kus cesty. Ale už to není taková dálka, že to není taková ta zhůru, nějakám prostě... Rozumím ti, neboj. Mrakodrap, jo, prostě to jako ne, no. Jinak už jsem tady u tebe. Už jsi tady u mě, to nevadí. Jo, vidím, koukám, zelený tam byl. Tak, nahoru běžím, rychle. Lidu, to stihneš. A vlastně tady už máme takovou jako trochu cílovou rovinku, nebo ne rovinku, takový L-ko zatím, jo, budeme říkat, že to je cílový L-ko kvůli tomu, že tady tohleto přejdeme a pak budeme mít cílovou rovinku a pak máme teprve cílový, jak to říct, schody do nebe, ano, schody do nebe. Ale jako jo, schody do nebe. Tady dáme zase zelenou, jasně. No já nevím, teď to vypadá, jako kdyby se mohla dotýkat všeho, no a to je jedno. Jako jo, ale radši nebudu riskovat jakoukoliv jinou barvu než zelenou. To se nedivím. Tady je to taková, jak to říct, tady můžu prostě spadnout. Nevím, o ježiš, hele, tady máš dokonce takový speedy, že prostě musíš... Yeah. Ne, to byla červená. A růža, škoda, že to není delší, to by bylo hezčí. Kdyby to bylo delší, nevadí. Už máme cílovou rovinku, lidi, už máme cílovou rovinku. Už vidím konec na dosah, teda spíš ne, ale chápeme se, fakt jsme blízko. Sice pár smrtí jsme tam měli, ale nebylo to až tak katastrofální, že to fakt bylo jenom prostě, že zničilo nic. A nestihla jsem změnit barvu. Jak jako nestihla? No občas, jako na těch přeskakovačkách, tak jsem tam asi dvakrát umřela. Jo, takhle, já myslím, že teď si nestihla. A furt jsem tě právě viděl, že jsi furt šla, tak já jdu za někým jiným. Jdeš za mým klonem, ne. Já bych se ani nedivil. Ale už máme schody do neba, kdy budeme mít snad cíl a uvidíme. Teďka je to celkem dlouhý. No tak já si nechám hezky tady čas. Ne, ten týpek by to... Počkej, já ho nechám zabít. Ten týpek umře. Týpek umře. On skáče. Jo, vidím, jak padá. Už doskokal. Víš, na co jsem si teďka vzpomněla? No. Na tyhle ty schody, když jsi mě po nich dirigoval, když jsem byla slepá. Ježišmarja, ne. Ježišmarja, když si na to vzpomenu, úplně mám hůzíku, že by to bylo fakt katastrofální. Pokud jste to neviděli, tak si to najděte, ale vedle mě tam prostě učit po těchto těch schodech po slepu. To bylo hrozný. Bylo to hrozný, ale bylo to jako bylo to cool, nebo bylo to vtipný, ale fakt hrozný. Nikdy víc. Jo. Má tak za dlouho už tam budem. Už jsme tady, teďka už máš tady cílovou konečně. Rovinku. A jsme na konci, Vendo, zvládli jsme to, tady máte tvůrce očividně. Ne, to jsou morfy. Jaha, a jo, to je jedno. Má na feda prostě bum, morf, aha, je. Yeah. Dobře. Zvládli jsme to s Vendou asi se dvěma smrtěma, možná víc, nevím. Já doufám, že se vám to líbilo, zahrajte si to, budete to mít v popisku videa. My se uvidíme u dalšího videa a užijte si prázdniny, který už máte. Mějte se krásně a čus. Čus.